dochi pan the left hand side. Pass the dochi pan the left hand side. Да тебе бурдалку. Кузова, чисто так, цак, кстати, хищ. Ну, я думаю, что он-то нигде не играл, не знаю, что-то... Так все. Но. Если это чищ, так, это увист. Takže holala, já jsem Vexen a já vás vítám tady toho videa z hry Ghostbusters a nejsem tu sám. Ahoj kamarádi. On to zvládne sám prostě, nemusím ani zmiňovat. Pokud se vám tento part bude líbit, dejte like, odběr a jdeme rovnou na to. Já jsem tady tu velkou baterku, teploměr. No. Tohle, co to bylo? No, to byly zvuky. No. Kam, fuj. No. Aha. Pojď dovnitř. Pojď sem. Počkej si, co musím vzít, já mám jenom baterku velkou. Hele, tady je mínus. Oh, pustí. Co? Jo, to jsou ty kamery. Musíme podle mě zjistit, jak se chová ten duch. Oh, oh, tady se něco děje. Kde? Dobrý den. Oh. Co? A co tady lítá toto, ten debilometr? Teploměr. Je. Já už to chápu, dobrý. Dobrý. Co? On si tam někdo chtěl asi hrát? Hele, teplota byla to, už jsme to naměřili, počkej. No ale poslouchej, takže snímač elektromagnetického pole, stopy, no to je nádhera ty zvuky tady. Tady to vím, že je potřeba. Můžu počítat si zvudu, panenku. Můžeš, na to myslím, že taky reaguje, no. Jak se používá? Jestli něco udělá. Prostě tu panenku polož, buď se nic nestane. Zahození panenky nebo vznešení panenky. Do prdele. Ona mě táhne někam. Jo. Tak si ne. Ona mě táhne do sklepa. 45, 50. 55. A co to máš? No to je jaký měřit části. Do prdele, co to bylo? Nevím, ale bylo to creepy. Jako extrémní věci, jak to myslíš? No víc věcí jsem čekal. No je jich tam víc, to je plnej shop vedle. Sakva, koukni. V tom, kde? V tom nákladňáku. On má plný shop věcí. A jo. A na to nemá penízky, viď? Ne. 95, 100. Tak. 100 až 500. Dobrý, takže... Encyklopedie. Počtadlo částic. 100 až 500. Může být buď mladý nebo dospělý. Hele, je to klidnej duch. Hele, poslouchej. Už teď víme, že to je klidnej duch. No to jsem viděl, ty vole. Ne, ale koukej. Má vznešení... Ne, jo vlastně to. Sorry. Takže nevíme nic. Stopy. No takže si vezmu tady to světlo. Oh, ona lítá, ta panenka. Jo. Vylítla. Ty jsi to neviděl? Neviděl. Počkej, tak pojď zkusit znova. A jo. Jo, dobrý, tak si dej. Dole. Vudu panenka. Talk to me. Vznešení, je to klidnej duch. Buď mladý nebo dospělý. Hele, a teď se hýbe. Hele, OG se bo... To. OG boss. Co tam píše? Ne. Nepíše, ze strany za stranu to chodí. Jo, takže si dej tap, OG board, a pohybuje se ze strany na stranu. Je... Co znamená? Do prdele, já se like. Kam letíš? Čau. No čau. Jde vidět, když se rychle otočí. Jo a jo. Tak je to, klidný duch a dospěle. A buď je to temnota, poltrga. Tak ho do sklepa a tebe dokoupené, to je nějaký uchyl, ne? Snímaš... Co se s tím hází? Do prdele, mám nějaký drogy v sobě. Drž hubu. Nemluv. Ne. On tě zabil. Jo. Pojďme chytni aspoň jednou ducha. A dáme policejní stanice. Takže já si beru baterku. Beru si světlo a toto. Ty rádio a EMFko. Ale absolutně nic nevidím. Tady je vysoká hodně teplota. Teplota se drží kolem 20. Tady si dají i dolů. 10. Hala. 3. EMFko. Dobrý, tak to je to další. 3. Dobrý, je to dítě. Hele, prokletá hračka. Jo. Potřebujeme jiné, aspoň. Asi, nebo tomu dítě. Hele, máme dva questy. $100 jsme viděli. Ty vole, to tam. Tak když tam někam prostě random dropnu tu kameru, to vadí? No. Takže tam, a ona bude natáčet? No jo, pak to vyvon. Jo. Částice 100 až 500. Teď se něco děje, ono to zrní.
Já bych šel pryč. Hele, voodoo panenka nic. Nic. No je to poslední ráno, tady mám unaveného hosta. Je to těžký. Posuneš ji možná tam, ne? Ale pak na to tu kamerku natoč. Ať to vidím. A zrní to bacha. Tady taky k té kameře. Ať já to vidím. Vidím jenom, jak se nás tam točit. Píše někam. Vidíš na tu panenku aspoň. Jo? Dobrý. Já nereaguji na tu panenku. To jako ve fazmě. Talk to me a takové věci. Give me a sign a takové. Talk to me. Give us a sign. Co to je? Tady přijde něco. Proč? Debila. To bylo na mě? Jo, talk to me. Co to je? Jak si ne? Co to je do prdele? Pojď ven, dělej. Ona zavřela dveře. Není to Hanžena. Chceš odjet? Proč? No tak ne. Já bych ji šel najít. Počkej, já si vezmu foťáček a já aspoň vyblisknu. Vůbec se nebojím, pěť. Ten už mě rovnou zabije. Do prdele! Oběšenec. Já bych řekl, že radši končíme, než zbudíme celý barák, vole. Ty píču. No to je poser. To mě úplně cuklo, ty vole. Já se jenom otočím, co se stalo. A tam toto. Jumlouvoca, tohle je konec tohodle partu, Vexin je šikula a nedotočil konec, tak se loučí přes Google překladač. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a u dalšího konce videa CS.